Všechno v pořádku na startu na borci se vyvodě a dva bazény, 50 motýl. To bude hodně vyrovnaný závod. A kdo tam nakonec bude první? Rubáček Baďura anebo Šefl? Honza Šefl, 5 titulů z Komutova. Bude tím točit víc bitvy. A ne, Vítka Rubáček, Vítka Rubáček. Honza Šefl, 23,83 a 6 týdů.